Čau, minulý týden jsem splnil první výzvu, kterou si pro mě připravili Huawei. A v dnešní epizodě uvidíte, jak se poperu s výzvou druhou. Ale nejdříve si shrňme události z minulého týdne. Ve středu 5.10. jsem se dozvěděl zadání výzvy a to, že půjde o dělání určitého počtu kliků za určitý čas. Jak moc náročná tato výzva pro mě bude, jste měli ve svých rukou vy, díky hlasování, které probíhalo na mojí Facebook stránce. Nakonec jste zvolili, že množství i dobu mi vybere Hanka Kynichová. Bohužel, znáte to. Cokoliv se může podělat, se podělá. A já místo posilování skončil posledních pár dní před výzvou v peřinách s horkým čajem a vitamínama. Ach, ta rýmička a kašílek. Ale to už se pojďme posunout o dva dny dopředu. Do pátku 7.10., tedy do dne, kdy se pokusím splnit druhou výzvu. Tak jsme zpátky ve fitku, mám za sebou krátký trénink s Hankou. Musím říct, že ještě nejsem úplně OK. Jak na mě asi slyšíte, pořád mluvím nosem, nicméně... I když nefunguji na 100%, myslím si, že tu výzvu bych dneska mohl dát. Teď už a ty vypadá dobře, už si utřel pot, ale já při té příležitosti už teda udělám seznámení s výživářkou. Karen. Těší mě, Martin. Tak. Bude to lepší, protože Karen se tě zeptá na nějaké věci, které ti pak do jídelníčku buď dá nebo nedá. Tak možná jaký otázky by si tam mě zodpovědět, že by to teďka mohlo proběhnout. Jak snídáš, jak svačíš, jak se chodíš do restaurace, do fast foodu. Fast foody ne. Dobře, dobře. A burgery a takový to už jsme si nacházeli. To už jako to je vyřešená věc. No jako, no mrk mrk, nemám burgery žádný, no. A ty popravně. No dobře, dobře, tak jeden jsem si dal, jo, protože jsme měli takovou jednu obchodní zkusku, šli jsme do restaurace, která se specializuje na burgery a dal jsem si takovýhle. No, mám pocit, že jsem asi řekl něco, co jsem říct neměl. Nemohu odmítnout tohle, to bylo. Karen, co na to říkáš? On má totiž teďka výzvu. A mě tak napadá, jestli za toho burgera mu nedám těch kliků 100 za tu minutu. Já věděl, že tohle se neututlá a jednou to praskne. A ty jeho druhá výzva se bude odehrávat ještě tady v Modřanech ve starém fitku, který po 10 letech opouštím. A vy uvidíte ty prostory, že jsou taky hodně naturální, protože všichni velký chlapi trénovali v bojových podmínkách. No, já tady k tomhletomu sálu nemám teda žádnej extra jako citový vztah, možná Hanka asi má větší. Nicméně zajímavý stát tady na tomhletom místě s vědomím, že budu jeden z posledních, nebo možná i úplně poslední člověk, co si v tomhletom fitku zacvičí. Nevím proč, ale cítím takovou jako poctu dokonce, jako jo. Wow. No, asi bylo dost sentimentálních řečí. Jdeme se vrhnout na výzvu. Je to tady. Výzva přichází. Musím říct, že tyhletý druhý výzvy se bojím daleko víc než tý první, protože kliky nikdy nebyla moje silná stránka. Tě máš natrénováno. Mám hlavně věrozu jako za sebou, jo. Ale prosím vás, on je pán nemocnej, to už je pryč, on sice měl kašlík a teplůtku po tom jeho výstupu po různých pražských kopcích a tak. Já věřím, že to z toho není, že to určitě to je z něčeho jiného, to nebylo. Mně napadlo, že by se mohl hecnout a 30 kliků. Mně by se to líbilo 30 kliků za po minutu. Dobře, zkusím dát 30, ale měřit budeme pořád těch 25 teda. Dobře, měřit budeme 25, ale dáme, jo, pro mě by si dal pak těch 5 navíc. Dobře, zkusím dát těch 30. Tak a výzva je tu. Nakonec budu muset dát minimálně 25 kliků za jednu minutu. Slyšíte tu nejistotu v mém hlase? Já jsem asi ready. Tak. No, nebudeme z toho dělat drama. A jedem. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Faktem je, že v životě bylo moje maximum 36 kliků na jeden zátah. Ale to mi bylo tehdy 13 a aktivně jsem sportoval. Bohužel od té doby jsem celkem dost zlenivěl a proto i 25 kliků je pro mě docela záhu. 9, 24, raz, dva, tři, čtyři. 25 kliků máme a ty máš zase před zase půl minuty necelé, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 30. Tak jsem to nakonec zvládnul. Je mi úplně jasný, že pár z vás bude opět namítat, že pro někoho je tohleto jako nic. Že to v podstatě skoro žádná výzva není. Ale věřte, že to pro mě výzva je. Tak myslím, že dneska už nic nezvednu. Počkej. Hop. No, ježišmarja. Podívejte. Dobře, tak něco zvednu.
já vám v těchto videích nechci ukazovat, jaký jsem borec a jak jsem nejlepší. Protože určitě nejsem. Já vám chci ukazovat, že i vy, když na sobě budete pracovat, tak určitý progres se časem určitě dostaví. Ale v tuhle chvíli mám to za sebou. Druhá výzva je oficiálně splněna a já se jdu připravovat na výzvu třetí, což bude výstup na nejvyšší horu České republiky. A bude to dřív, než bych si možná přál.